Říká se, že Vánoce jsou nejkrásnějšími svátky v roce. A není to jenom kvůli dárkům pod vánočním stromečkem, ale určitě také kvůli všeobecné laskavosti a pochopení k potřebám druhých. V penzionu pro seniory o tom vědí své. Během jednoho týdne se tu vystřídali obě hustopečské základní školy. Děti ze základní školy Komenského obcházeli chodby a zpívali přímo u jednotlivých bytů. Kdo svátky pěkný? Ano. A klid je tady dobrý, pohoda. A co děti seniorům popřáli? Hlavně štěstí, zdraví a pohodu. Aby byli všichni zdraví a nikdo nebyl nikdy nemocný. Světový mír. Hodně štěstí a zdraví, ať jsou hlavně všichni zdraví a hodně dárků. Hodně štěstí a zdraví. Štěstí, zdraví a hodně dárků! Děti ze základní školy Nádražní pozvali seniory na besídku do společenského sálu. Jsou Vánoce, čas, kdy nikdo z nás nemusí se bát. Babičky a dědečkové si odnesli i dárečky v podobě ručně vyrobených přáníček. A přidalo se i vedení města, které se seniory nad sklenkou vína besedovalo o změnách v pečovatelské službě. No.